děkujeme party lídrům, kteří nám tady pěkně hrají a vedou party pěkně k jednomu takovému malému finále. Já to nebudu protahovat, vidíte, že já tady mám brýle, protože téma je Hollywood. Volali jsme Bradovi Pittovi, Leonardovi, Caprio a nic ani Tom Cruise nechtěl, protože řekli, že tady se zářit dneska bude mnohem víc než ty hollywoodský star. Maturanti měli jedno přání, abych tady sehrál malou scénku. Vážení, já doufám, že jste tady všichni. Ptám se, jste tu všichni? To je málo, prosím vás, jak na úřadě práce, když máme vyplňovat nějaký papíry, jste tu všichni? Výborně! Protože Houston hlásí, že z ISS se valí hvězdy dnešního večera. Prosím potlesk pro přetančení Oktávy a BBček! Taková holka tam je. This is the moment you waited for. Been searching in the dark, this one soaring through the floor. And buried in your bones, there's an ache that you can't ignore. Still in your mind, and all was real. It's like behind. Don't fight it, it's coming from your own nature. It's only this moment, don't care what can matter. You're feeling true, can't you see? Getting closer, just surrender, cause you feel the feeling taking over. It's fire, it's freedom, it's flooding open. It's a picture and a book, but in your blood, no potion. There's something breaking at the brick of every wall. It's holding on to you know. So really
Either you're mine or you're not. Make up your mind, sweet baby. Right here, right now is all we got. A little party never kill nobody. We gon' dance until we drop. A little party never kill nobody. Right here, right now is all we got. Skip-a-da-pop. A já bych poprosil sem na pódium paní ředitelku Šárku Jonešovou a zástupce zřizovatele zdejšího gymnázia pana Jaroslava Kincla. Tak, a kde se to hýbe nejvíc, nevím. Tak, výborně. Pojďte sem za mnou, prosím, připravíme mikrofon. Tak, paní ředitelka velice ladným krokem přišla. Za ní i hned pan Jaroslav Kincl. Ještě jednou potlesk pro vás, protože vy jste nejvyšší statutárové zde. Mám 190. Nejvyšší 190 cm. Ano, nejvyšší 190 cm, já si stoupnu na bednu. Je to vaše, paní ředitelko. Dobrý večer všem v sále. Tenkrát v Hollywoodu, dnes ve Skutči. Já se vždycky jako snažím připravit nějaký velkolepý projev, abych jako ukázala, že něco umím, a pak zjistím, že pokaždé řeknu něco, co mě teď právě napadne, takže se za to předem omlouvám. Dnešní večer je výjimečný v mnoha ohledech. Já vím, že máme málo času, takže to zkrátím. Výjimečný, protože jsem tady trošku v dvojroli. Viď, Adame, kde je Adam?
Tak ten o tom ví své, takže je to pro mě hodně emotivní. Je to výjimečný večer, protože je 20. Pakliže přijmeme symboliku čísel, tak ta 20 doufám, že vám přinese štěstí a že si nejen štěstí u maturitní zkoušky, nejen štěstí v životě, ale prostě, že vám bude štěstí přát stále. A výjimečná taky, protože žádná jiná třída neměla dvojtřídního, který do toho také spadl takovou jako zvláštní shodou okolností. A to vám doufám také přinese štěstí. A vy jste v podstatě si dneska připravili takový hollywoodský film, který už Oscara získal, protože celý tento večer jste si připravili úplně sami a já jsem na vás neskonale hrdá, protože jakákoliv moje připomínka byla úplně mimo a vy jste si to udělali podle svého a je to báječné a já, když jsem teďka viděla i přes ty kameramany tam, co se odehrávalo, tak mám z vás radost a přeju vám, abyste se měli moc dobře, abyste si našli v životě práci třeba takovou, jako mám já, nejlepší na světě a to díky vám. A ještě jedna poznámka, protože jsme tady, za to můžou vaši rodiče a já jsem si uvědomila, že jsme jim nikdy netleskali. Mohli byste zatleskat? Protože to byli právě oni, kteří uvěřili v to, že tahle škola je výjimečná, tvoří výjimeční kolegové, které tady vítám, a tvoří výjimeční žáci. Hezký večer všem. Děkujeme paní ředitelce a teďka předávám slovo panu Jaroslavu Kinclovi. Děkuji za slovo a děkuji za pozvání, milí maturanti, že vás mohu všechny dnešní hosty na reprezentačním maturitním plese pozdravit jménem zřizovatele gymnázia. Byl jsem požádán, abych dle programu pronesl krátký pozdrav a proto jenom, jak je napsáno v programu, vřele vám děkuji a vřele vám přeji, abyste z dnešního maturitního plesu měli krásné vzpomínky, protože věřte nebo nevěřte, ty vás provedou celým životem a budete na ně určitě rádi vzpomínat, pokud si je nepokazíte. Takže dnešní den, dnešní ples je takový malý krůček k té maturitě. A takže vám přeji, aby se vám všem tady dneska líbilo a maturantům, aby se jim ten ples vydařil. Příjemný večer. Děkujeme za krásný projev. No a nám už nezbývá nic jiného, než ta milá povinnost se pořádně bavit. Takže prosím vás, potlesk pro to, aby ten večer byl prostě totálně good. Já už koukám, že za mnou je volno. Koukám dozadu, že studentky a studenti jsou připraveni. Takže já si myslím, že to můžeme odpálit velkým zahulákáním. Jdeme na to! Ano, ožerbování ve Skuči 24 ještě jednou, pojďte se mnou, hej! Výborně! Takže můžeme jít na to, koukám na zvukaře a jdeme na to. První dvojice je Blanka Pavlišová a Ester Strnadová.
filmové hvězdy, jak mají být. Blance vděčíme za zvládnutí dnešní choreografie. Je to skvělá tanečnice a ačkoliv se to vůbec nezdá, tak se nebojí pustit do organizace školních akcí. Když zvýší hlas, tak je okamžitě ticho. Nedoporučujeme vám ji naštvat. Na druhou stranu je to nejrostomilejší maturantka a její úsměv zajistí dobrou náladu nejen ve třídě, ale i na plese. Oproti tomu Esterka je starostlivá a pečující, miluje vaření, které by mohl závidět kdejaký šéf kuchař. Fascinuje jí svět zločinu a ví o něm vše. Bez sluchátek, ze kterých hraje hudba co nejhlasitěji, si nedokáže představit život. Takže ještě jednou potlesk pro Blanku a Ester. A jdeme na druhou. Ještě chvilku nenaplo. Aha, dráže reflektorů, my si zatím ostatní přípravky spoustu drobných, kdo by chtěl být v rámci bezpečnosti úplně korektní, může házet papírové peníze, ničemu se nebráníme. Tak, Esterka už je dopocená a my jdeme na další hodnocení. Ano, výborně, ještě Blanka, tanečnice, choreografka. Já jenom ještě doplním, že ještě Esterka má ráda fitness, takže pokud potřebujete schodit hlavu, máte jít za ní. Takže to je taková rada na závěr. Vidíte, Blanka je velice šťastná, jsem že má toho i sluší, pojďte sem za mnou. Vidíte, tady už je na klidu, holky už nejsou nervózní a teď už směle teda na druhou dvojici. Kristýna Mlynářová a Aneška Hlavatá. Tak, milá Pínka je milující, přátelská, spolehlivá, láskyplná, jak ke své fence, tak i k přátelům. Je to tvarohový Bůh, protože nic jiného nechce svačit a vlastně ani neumí. Doufám, že jste milé Pínce naházeli hodně drobný, protože tvarov a mléčné výrobky stále zdražují. Aneška je také skvělá slečna a spolužačka, která má literaturu v malíčku. Ale když jde o gramatiku, tak hraje bingo. Míčka jí moc neříkají. Je věrná Harry Stylesovi a barevným ponožkám. Takže já doufám, Aneško, že dneska ponožky barevný nemáš, že máš pěkný rodičky. Určitě jo, protože holky si užívají to focení. Vidíte, no prostě musíme kdo vzát tu slávu, to je jasné. Pínka a Aneška prostě nerozlučná dvojka. Ještě pár záběrů, hlavně nebýt holky ve křeči, protože to škodí vašemu mládí. Tak jo, jdeme na další, vidíte, házíme drobně, ještě více, tady to je takový, jakože, já bych řekl, že ta levá strana se na ty chudší, Ježíš pro Boha, na stejno, vodopád z jedné i z druhé strany. Tak to, ano, výborně, ještě konfety a máme dopoceno holky, Týnko a Neško, pojďte sem za mnou a můžeme jít na další dvojici. Karolína Beránková a Sára Bohatá. Kája je třídní neposeda a zdroj velké energie. Neexistuje otázka, na kterou by neměla odpověď. Během dne ji neustále uslyšíte zpívat, hlavně Korna a rapera Eminema. Kája je definicí multitalentu, zejména v oblasti hudby, zpěvu, ukulele, basové kytary, klarinetu, flétny a spoustu dalších nástrojů, které ovládá. Pokud se někdy dostanete neprávem do průšvihu, Kája je přesně ta, která vás jej vyseká. Oproti tomu Sára s Kájou tvoří nerozlučnou
úžasnou dvojku. Sdílí spolu takřka vše a mají srdce zasvěcené skautingu. Její přezdívka ve střední skupině je velice výstižná. Říká se jí Sluníčko. Takže doufáme, Sáro, že bude zářit i dnes večer, neboť je to náš třídní smíšek s neustále dobrou náladou. Dnes večer jsem chtěla dorazit v pohodkách, dámy a pánové, ale bylo jí to zakázáno. Sáro, i tobě sluší high heels lodičky, takže ještě jednou potlesk pro Káju a Sáro, naše Dancing Queen! Pojďte za mnou a my můžeme jít na čtvrtou dvojici. Vanessa Rulíková a Jakub Schindler! Výborně, máme tady první smíšený pár večera. Vanessa je milá, ochotná, usměvavá a empatická. Miluje spánek, psy a svou rodinu. Ve škole je sice tichá, ale se západem slunce vážení se probouzí její pravé já. Její motto je, nezáleží na tom, co prožíváš, když to prožíváš s těmi správnými lidmi. Milá Vanessa, se těšíme na tvoji povahu v tomhle večeru. Oproti tomu Kuba. Jedna z jeho hlavních schopností je taková, že dokáže usnout kdekoliv a kdykoliv. Je pro každou srandu a ke sportu také nemá moc daleko. Milí Kubo, doufám, že to neprospíš, protože přece jenom máme program až do 2 rána. Takže Kubo a Vanessa, užívejte pození. Kuba mírně znervózněl, vidíte skoro jak se tím ruče, ale tak víte co, jak zpívá ta naše východočeská Helena Modráčková, podívej, vedle růže, tam má, takže nám budou mít sluchem ještě jednou potlesk, Vanessa a Kuba! Výborně, Kubované, pojďte za námi a jdeme na další dvojici. Adéla Hajková a Klára Jurečková. Tak vidíte, holky to umí pořádně rozjet. Anuš je nejlepší pekařka a cukrářka pod sluncem. Pokud budete mít štěstí, tak vám dá i ochutnat a vy doufejte, že to budou její věhlasné kremrole. Ráda organizuje všechno, co jí přijde pod ruku. Tahle holka to jednou v životě dotáhne daleko. Teď pokud nepřestane míchat tu svoji krupicovou kaši, aby ji nepřipálila. No teda Anuš, doufáme, že to budou už jenom kremrole. Klárka je vtipálek, houslička, tanečnice a módní ikona třídy, která také slouží jako dobrá slojka z vedení školy. Ale Kláry, zeptej se mamky, takže vidíme to spojení na paní ředitelku. Takže pokud však chcete rozšířit obzory ze světa hudby, pak je Klárka váš člověk. Hudbu miluje a dokáže vytvořit playlist pro jakoukoliv událost. Takže milá Kláro, až to tady odmaturuješ, tak si myslím, že tady bude za mixážním pultem. Takže ještě jednou potlesk pro Anuš a Kláru. Nejdou holky ošerkovat, kujou stále bydlen, ale to bude dobré, ještě uvidí od maminky, alias od paní ředitelky. Toto uvidí není zřejmé, ale statutárně absolutně nejvyšší tomhle večeru, ještě by mohl teda pán Pincel, ale neví, jak na to. Tak, výborně, ještě podzení pár úsměvů. Výborně, výborně, když se zatím připravte drobně, už se to zlepšilo, levá strana háže víc, takže pravá se nechá zahavit. Ještě jsem neviděl teda ty papírový bankovky, takže prosím vás, rolujeme. A
A už máme hotovo, nebo nemáme hotovo, vidíte holky, no prostě hodní výkony třídy. Takže ano, plátka stříce, doufám, že má vody. Áďa, pardon, víte, už to budeme, tak Áďa má teda vody a plátka ne, vlastně a holky pojďte sem hodit vlasama a my jdeme na další dvojci. Takže Erika Černá a Jan Modráček. Tak, my děkujeme tady za krásný kulturní zážitek. Děvčata se bála, že se tady budou házet nože, to doufejme, že ne, ale šablé a večer tady akceptujeme. Erika je velmi empatická, cílevědomá a pomůže prakticky kdekoliv a komukoliv se jenom dá. Vážení, toto si Erika nechala napsat takhle stručně, protože je to velká bojovnice, válečnice, tak na to nějaké kecání kolem, že? Takže jdeme rovnou na Honzu. Spoustu lidí Honzu škatulkuje jedním slovem, historie, avšak dělí jeho komplexní osobnost a hlavně dobré srdce. Vidíte, jako Honzovi dneska prostě padne ten odlek, takže on se usmívá, takže dobré srdce vidět v těch očích. Milá Erika, ano, už si chtěla vytahovat čapy, ale na její šerpu. Takže vidíte ještě pár závěrů, my děkujeme moc za takový krásný zážitek a budeme doufat, že tady nebudou za chvíli větší plamenometry, protože to už jsme asi nedali. Tak vidíte to, Honza, když je takový introvertnější typ na polisu, tak vydržel na pár fotek. A vy už pojďte sem za námi, Eriko a Honzo, a jdeme na první sedmou single představení šerpu Vilmu Drahošovou. Vilma si prostě reflektory užívá a já vám řeknu proč. Protože když mluvíme o těch nadějných herečkách, Vilma je určitě jednou z nich. Zkuste ji dneska ještě zastihnout a nechte si od ní něco podepsat. Za pár let bude mít jistě její podpis velkou hodnotu. Za pár let totiž budete tleskat ve stoje v Národním divadle. Tak vy se nemusíte bát, že by vás Vilma odbyla. Půjčí vám i to, co nemá. A to si myslím, že je dobrá povaha herců. Dělat ze sebe to, co nejsou, a to si Vilma předvedla dobře. První vamp večera Vilma, herečka! A po arabských rytmech jdeme na první trojici. Adéla Picková, Terka Bakešová a Adéla Dostálová. Podle konfet jsme tady jako v Karibiku nebo na Vamos a la Playa. Holky, umíte to rozjet a Adéla Picková je skvělá slečna,
co by vyměnila své maturitní vysvědčení za nové auto. Takže doufám, Adélo, že budou samý, protože jinak nevím. Terka je fajn kamarádka a spolusedící. Jednou z ní bude dobrá psycholožka, má ráda pejsky, auta a monstry. Ale pozor, ne nějaký obludy, ale energy drinky. Její nejoblíbenější svačina je ta štička bolognese, bez které nedá ani ránu. Adéla Dostálová oproti tomu je mamina cíl, protože je prostě v pohodě. I když mám občas své nálady, na které jsme si již zvykli, jako u každý mámy. Ráda trápí svého spolusedícího při luštění sudoku. No teda Adélo, no to teda nevím, takže ještě máme pár záběrů, ještě trochu karibských rytmů. No prostě holky to tady s klofetama totálně rozbili, protože takovej rej tady nebyl. Takže ještě jednou Adéla 1, Adéla 2 a Terko! Výborně! Pár úsměvů a ještě potlesk, protože holky jsou prostě 3. No. Tak, výborně a holky už jsou šupcem tady k nám a my jdeme na další dvojci. Barbora Prusová a Simona Domiková. Výborně! Písnička je příznačná Only the one girl in the room, protože Barča má dneska narozeniny! Výborně, rozhejmeme svoje kostry, Barčo! Začnu hnedka tebou. Barča je povoláním přítelkyně, třídní sportovkyně a budoucí vojenská doktorka, která překypuje ale sarkazmem tak moc, že si občas nejsme jistí, jestli to, Barčo, myslíš vážně. Ráda vám zodpoví veškeré otázky ohledně lékařství a jelikož přípravu na její budoucí profesi bere opravdu zodpovědně, tak je dobré jí mít po boku. Oproti tomu Simča bude jednou operovat křečky a slony. Ano, takže její vlasy by mohla záměrnit Jennifer Grace příštého tance. Sice seš teda, Simčo, z Hlejska, ale to už si spolužáci odpustili, protože Simča má nejlepší svačiny ever, takže je ráda dává svým spolužákům. Výborně, Simčo, jsi sice typický výklad dle popisu svůj čas tráví cvičením, ale my vidíme, že se bavíš a se Simčo, ne, Barčou slavíš. Takže ještě jednou potlesk pro Barču, narozeninové překvapení a prosím, čo? Výborně holky, pojďte za námi, vše dokončeno a jdeme dál. Vážení, 10. trojce před námi. Andrea Soukupová, Kateřina Malická a Petr Škůrek. Andrejka a Káťa užívají Péťového doprovodu, takže začneme Andrejkou. Andrejka školu využívá převážně k tomu, aby se dobře najedla. Našla si nové trendy na TikToku a šikanovala Káťu. No co to je, ještě jste spolu schopní jít takhle ve dvojci? No dobře, dobře. Vždycky však dokáže poradit a pomoct.
Oproti tomu Káťa, ta šikanovaná, chudák, je velmi ochotná. Nejradši na světě má kočky a její slabou stránkou je matematika. Jediný, o čem přemýšlí ve škole, je oběd. Takže holky, vás hlavně spojuje to jídlo. Výborně! A Petr k nám sice přijel z Pardubic ve 3. ročníku a německý jazyk není jeho silná stránka. Teda Petře, tohle je celý popis, co mě byl dodaný, sakra holky, toho nemůžete doučovat. Proboha, Petře, já doufám, že nemáš němčinu jako maturitní jazyk, když to není tvoje silná stránka. Vidíte, že Petr si užívá Káti a Andrejky. Máme tady pocení, holky jsou šťastní, i když si na druhou šikanuje, ano, házet peníze, ochrana osobnosti, výborně, výlohy jsou drahé. Pojďme sem k nám, Andrejko, a jdeme na číslo 11 a tady bude single introduction, takže tady bude Jan Huba. Tak, viděli jsme pěkně sekané pohyby, takové robotické, ale hlavně to budou bojové pohyby, protože Jenda je třídní mistr bojových umění. Pokud by vás zajímala bytě nepatrná podrobnost o Japonsku, tak se neváhejte Jendy zeptat, jelikož on je chodící učebnice japanologie. Bez 11 vtipů je ano jeho hlava a každý den nám zlepšuje svojí větou takovým tím klasickým zeptáním, jak pak se máte. A nic ho nenačte víc, než když ho oslovíte Honzo. Honzo, já se tě zeptám, jak pak se máš? Dobře, odlež pro Honzu, ale Jana Hubače. Tak, Jenda už je k nám a jdeme na 12. dvojici. A to bude ryze pánská záležitost. Ondra Petržílek a Matyáš Hoffman. Mám tě rád, tak prosím nebudu chodím kolem hvězda, si tam pro mě sama. Pořádně rozjet. Vidíte, že rozejbali svý kolena na takovýto stepovací Riverdance, ale nevadí. Sice nejsme v Irsku, ale to se bude hodit. Hlavní schopností Ondry je, že dokáže kdykoliv morálně podpořit. Jeho nehynoucí lásku k autům dokáže překonat snad jeho láska k pivu. Taky je to holky docela pešák, se tady píše. Takže Ondro, tleskáme za to pivo. Tak a jde na řadu Matyáš. Matyáš je vášnivý milovník zbraní a vojenské techniky. Cítí, baví svým přívedným humorem. Člověk se s ním nikdy nenudí. Hoši je vidět, že to máte pod palcem a je to tady rozliční doktorky, vojáci, budou tady i piloti, takže se máte na co těšit. Ještě jednou potlesk pro Ondru a Matyáše. A máme tady číslo 13. A 13. dvojice je Taťána Lounová a Barbora Peltová.
tak teda holky si umí svoji tady minutu slávy opravdu užít, takové pošlej, když jsme tady neměli, takže Táňo, jdeme na tebe. Táňa by si přála být doktorkou, už teď je to zapálená bioložka, takže vážení, vyplatí se při testu být za ní a pořádně opisovat. O víkendech tráví čas se čtyřnohými kamarády a jejich fotky nejen psů jsou jako od profíka. Oproti tomu Barča je třídním svíškem. Každému vždy pomůže, určitě jednou bude pomáhat lidem a taky prouzlivý úsměv na tváři. Taky je to velký odvážlivec, jediná maturentka z němčiny. Tak vidíte, že jsou tady odvážlivci z němčiny oproti Petrovi, jestli si to dobře pamatuju. Holky, pojďte za náma a my jdeme dále, je tady číslo 14, když se představí opět pánské duo. Petr Pešek a Filip Romportl. Vyzkoučit bourbonem, já to znal, ty nepoznám, takže hoši, máte teda opravdu styl. Ještě to tady nebylo, vy jste si konfetovali sami a ještě ve zlatých takových jedných věcech, výborně. Pokud Petra vidíte někde jinde než u počítače nebo za volantem, máte opravdu štěstí. Je to velký milovník aut značky BMW a také počítačových her. Já se ptám teď, proč zrovna BMW, údajně po 12. nám to vysvětlí. A teď jdeme na Filipa. Filip je fotbalista a hraje fotbal za FK Proseč. Je velkým fanouškem hokeje a konkrétně týmu HC Dynamo Pardubice. Pánové, vidíte, že nedávají své emoce moc najevo, mají takzvaný poker face, ale to nevadí, 12. hodina je ještě daleko. Potlesk pro Petra a Filipa. Tak, a jdeme na číslo 15 a zase tady bude single guy 1 a tím je Tomáš Remeš. Musíme říct, že tohleto za pánskou část tady tohohle plesu bylo nejlepší taneční číslo. Potlesk! A kdyby vás to zajímalo, tak se jednou ozve z palubního počítače letadla, že vaším pilotem je dnes Tomáš Remeš. Tak až tohle to uslyšíte, určitě se nemusíte ničeho bát. Tom je totiž velmi zapálený do letectví a dokonce už teď pracuje na letišti. Pravděpodobnost, že Tomáše uslyšíte nejen v letadle, je dost velká. Je totiž slyšet vždy, všude i přesto, že zrovna šeptá hodně štěstí a letíš hodně dálko. Číslo 16. koncerze Pánská, Adam Lorenz a David Vanžura.
teda pánové nám předvedli, jak to tady bude vypadat za pár chvil, až tady všichni asi budeme dělat strakář. Takže děkujeme chlapci, jak se to má dělat. A Adam je třídní showman, má spoustu spontánních nápadů, které stojí určitě vždy za to. Je to krasavec a jde do všeho po hlavě. Adame, to jsme viděli, ale důležitý je mít to maturanti i v hlavě. Takže tak, David, je vzácné zastihnout ho ve školní lavici, ale když tomu tak je, tak víte, že je o legraci postaráno. Je velkým milovníkem hudby i žen. Takže to byl David a Adam, jak si tady tanečníci. Ještě jednou pasáž. Tak výborně, pánové, si vzali určitou úsměvku při argentinské tanku, takže ještě máme pár dvojic před sebou, takže doufám, že s pískama nezažijeme ještě další akce. Pánové se toho rozhodně nebojí. Doufám, že ale trefíte k nám na jeviště, protože mě už připadáte trošku, že chcete jít domů. Jak vidíte, pánové, ano, užívají si to ještě jednou, zatlesk pro ně, Adam a David. Pojďte k nám nahoru a my jedeme dál. Už máme 3 poslední dvojce před sebou. Takže na třetí od konce Sára Hlaváková a Adela Ederová. Děkujeme za krásné intro a jelikož vy jste byli velmi psavé, tak jdeme na vaše introduction. Sára je sice ve škole velmi tichá, ale zdání vážení klame. Pokud ji poznáte více, tak se budete divit řady zvuků, které dokáže vytvořit. Jednoho dne nám snad lékárny prodá ty správné léky. Nedávno se také při divadelním představení ukázala jako velice schopná herečka, takže milá Sáro, jestli ty nejseš konkurence Vilmy tady a jdeme dál a můžete ji často i vidět ve Fitku, kam ale rozhodně nechodí jenom kvůli figuře. To byla Sára a jdeme na Áďu. Áďa si se přišla opat, tak později než ostatní, ale i hned do kolektivu zaznamenala překvapivě. Má ze všech zestí největší přehled o tom, co se ve škole zrovna děje. Často nás překvapí svým kreativní nápady, takže až za pár let uvidíme televizi jako kreativní a vtipnou, tak to určitě bude její práce. Takže Sár a Áďa, ještě jednou poleska, pojďte za námi! Tak a poslední duo, co nám zbývá spojit, takže 2 dvojce do konce. 18 patří Danielu Makajovi a Janu Fulikovi. Tak pánové, Dane a Honzo, teda to byl hodně drsný příchod a chválíme, že nejsou cigarety zapálený, protože jinak by nás vypálili všechny a ven. Takže, jdeme na to. Mezi oblíbené činnosti Daniela patří pití piva, řešení sudoku a samozřejmě kouřová pauza a hraní World of Dance, takže si asi IT a PC mania. Honza je velmi inovativní v tom, jak rozmysleli či naštvat. Je to člověk, co vždy pomůže, jak psychicky, tak i jako kámoš na párty. Honzo, tebe je dobrý mít u sebe, tak uvidíme, jak budeš pomáhat nám, protože co? Noc je ještě mladá!
Takže to byl Jan a Honza Portret. Tak a pánové jsou za námi a máme tady poslední dvojci s číslem 19. To bych měl asi vyřvat jako brinku, tak já se budu snažit. Matej Kovařík a Pavel Štěpánek! Pánové, tedy další závěr tady v rámci jmenování dvojic jsme si nemohli přát, mělo to styl a mělo to money, takže doufám, že je hodně naházeno. Jdeme, Pavle, na tebe. Jsi velmi údajně milý usmívavý kluk, kde on je prakticky nemožné se nudit, je s tím totiž velká zábava. Je také velmi empatický a podá pomocnou ruku každému, kdo ji opravdu potřebuje. Naproti tomu náš Matesko je neskutečný blázen a hlavně do podvalu. Má neobvykle vtipný humor a nikdy nelze zapomenout na společné zážitky při kalbách v Mateskově baráku. Rodiči, že barák stojí a hej, jedem! Pánové, pojďte za námi a my jsme za maturanty kompletní, takže prosím velký potlesk! Výborně, děkujeme a my se šerpováním nekončíme, protože teďka bude šerpování 3 zástupců školy. Poprosím paní ředitelku, paní zástupkyni a třídního, aby se dostavili sem k nám. Dáme vám taky šerpu. Takže prosím paní ředitelku, zástupkyni a třídního učitele, aby se dostavili dolů pro šerpu na parket. Výborně, takže šerpy už byla jedna předána, paní ředitelka se usmívá na všechny strany, takže je velice spokojená, maturanti vám připravili krásnou šerpu, ano, kterou si paní ředitelka dokoriguje sama jako správná dáma, neboť ví, co jí sluší. Tak a jdeme ještě na paní zástupkyni, ano, výborně. Paní zástupkyně kyne hlavou jako pravá šlechtična, že jen se nestyďte, máte to v krvi. Potlesk! Ředitelka, zástupkyně a třídí. Tak děkujeme za krásný potlesk a teď vás, drazí maturanti, poprosím, sejděte dolů na společné focení, abyste měli jednu fotku všichni dohromady. Takže prosím, jestli máme nějaké jiné info. Ano. Moje taky,
Doufám, že jste všichni, že se v klidu vyfotíte. Berete si sebou i přípitky, to je dobře, protože na něj již brzy dojde. Takže bude focení, až fotografové řeknou, že je odfoceno, pustíme hymnu. Takže ještě se nikam nerozcházejte, studenti. Aby se taky paní ředitelko vyfotila s nima. Ještě program. Prostor je široký. Já to zachytuji. Nemohli byste se tulit k sobě. My tulíte, málo se tulíte. A to je to skůrek. Petr není vidět. Baru říkal schovaná, ukaž se. A ještě prosím, když se... A je to. Na druhá řada trochu se snižte, ať je vám to vzala malý. Konečně někdo, kdo tomu rozumí. To je hlavní krásný ček. A jste hrozný statický. A výskok 3, 2, 1. Takhle výskok. Ten dostej. 3, 2, 1, Tak, máme odfoceno, takže já poprosím zvukaře o to, aby pustili hymnu Gaudeamus, takže ještě nikam nechodíme, maturanti. Tak se vrátíme na zatím. Děkujeme, potlesk a nyní je na řadě přípitek. Takže milí maturanti, na vaše zdraví a úspěch u maturit. Na zdraví! Tak a až v klidu dopijete, já už bych pomalu, ale jistě jsem rád pozval k sobě Adama Lorence a Barču Nusovou, aby se postarali o proslov za studenty gymnázia ve Skuči. Takže ještě jednou velký přípitek a pak prosím Barču a Adama, aby šli sem ke mně.
Zaplať vám to bude vše. Tak, když jsme si do světla připili a odzapnou Den Barča a Adam, takže potlesk pro Barču a Adama, kteří se ujmou pro slavu. Já vám všem přeju krásný večer a moc děkuji, že jsme se tady všichni sešli a tak si chci omluvit, my to s Bárou nemáme nějak připravený, jedeme tak na půl freestyle, takže jestli vám nevadí, že budeme koukat trošku do mobilu, ať to trošku zní. Můžeme začít? Můžeme začít. Do mýho mobilu, jenom. Tak, vážení učitelé, milí studenti, milí hosté, byli jsme s Adamem A s Bárou pověření úkolem přednést zde projev za všechny maturanty. Tudíž bychom vás tu jménem nás všech rádi přivítali a popřáli vám krásný a příjemný večer. A hned na začátek chceme všem, kteří tu s námi dnes prožili tento krásný večer, poděkovat. A chtěli bychom poděkovat učitelům, děkujeme za jejich trpělivost, kterou s námi zvládli, protrpěli. Chtěli bychom poděkovat za všechno, co za ty 4 roky s námi museli zažít. A taky moc děkujeme rodině a přátelům za jejich podporu, bez který bychom to až sem jenom stěží dotáhli. Všichni jsme se tady sešli nejen proto, abychom se viděli v krásných oblecích, hezci oblečení a všichni... A drahých šatech. Já moc ne. Ale aby jsme si to hlavně všichni extrémně užili, což je asi užívám, jak můžete vidět. Oslavujeme tady jeden z největších životních kroků 37 mladých dospělých. Když se porozhlédneme po tomto nemalém sále, vidíme samé dospělé muže, dospělé, krásné, extrémně krásné slečny. Které jsou po střední škole, po základce připraveni na to dokázat cokoliv. Nebylo tomu tak, ale vždy. Část z nás maturantů se totiž zná už neuvěřitelných 8 let, a to už od té doby, co jsme chodili po chodbách školy, hledající tu správnou učebnu s batohem, který byl větší a těžší než my sami. Je krásné vidět nás všechny dospívat. Ale s velkou silou přichází velká zodpovědnost. Příprava na maturitu, přijímací zkoušky na vysokou školu nebo na cokoliv, co nás v budoucnu v našem životě čeká. To je velice nejen psychicky, ale i taky časově náročné. Proto pojďme tento krásný a nezapomenutelný večer všichni spolu a dohromady si krásně užít. Přenechme tedy všechny starosti našemu budoucímu já a pojďme jenom jeden večer myslet pouze na to, jak nám to všem úžasně sluší. Konec konců svůj maturitní ples máme každý z nás jenom jednou v životě. Pojďme proto učinit tuhle noc nezapomenutelnou. Hodně štěstí v budoucím životě, neomezené množství úžasných zážitků a přání a silná játra vám přejí Ba a Adam. Tak děkujeme za krásný proslov. Mě pobavila zejména ta játra. Já si myslím, že už tady jedeme v tom stylu dej si vodu, překvap játra, že? Takže prosím vás, teďka bude
na řadě úklid tady financí, co se vám naházeli, takže já poprosím zvukaře, pusťte saxánu a hrabejte pod sebe peníze, protože se vám to musí samozřejmě dnes večer rentovat. Takže studenti do toho, máte ruce, máte košťata a máte odhodlání, takže sbíráme! Darling, just dive right in and follow my lead. And I found a girl, beautiful and sweet. Oh, I never knew there was someone waiting for me. 'Cause we were just two souls falling in love, and look how we wanted it was. Darling, just kiss me slow. Your eyes all I own, and in your eyes, your heart in mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. Listen to our favorite song. When you say you love to dance, I whisper underneath my breath. You heard it, now you will tonight. When I find a woman, when I find a love, carry more than just my secrets, to carry mom, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against your love. I know we'll be alright this time. Looking so beautiful. A my zrychlíme, zahrajem nám jazz. Adélu Weberovou!
Adélo, přistup k nám. A tady ji máme v krásných světle modrých šatech. Já tedy teď poprosím svoji asistentku Kristýnku, aby Ádě, omlouvám se, Jakuba, aby Ádě předal korunku, kterou si 100% zaslouží. A k takovéto krásné královně bude 100% potřeba nějaký krásný král. A teď bych tím pádem z davu poprosil, ať vystoupí král našeho maturitního plesu, Jan Modráček! Jane, pojď k nám! No podívejme se na něj. Není to ten nejlepší král, který snad může být k naší úchvatné královně? Já si myslím, že jednoznačně. Pojďte všichni sem a bude zašlapávání šerp a budou znít 3 písničky vašeho výběru. Freed from Desire, I Got a Feeling a Žijeme len raz. Takže maturanti, je to vaše, zašlapejte šerpy a zvukaři, napalte to tam. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. One more and more people just want more and more freedom and love. What is looking for? One more and more people just want more and more freedom and love. What is looking for? Free from desire, mind and senses purified. Free from desire, mind and senses purified. Free from desire, mind and senses purified. Free from desire. Na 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 na
that tonight's gonna be a good, good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Tonight's the night. Let's live it up. I got my money. Let's spin it up. Go out and smash it. Like oh my God. Jump out that sofa. Let's kick it. Oh, I know you will have a ball. Get down, girl. Just do the wall. First I won't let it go. It's the way I stay down. You know control. Fill up my cup. Mama pop. Look at her dancing. Just take it off. Let's paint the town. We'll shut it down. Let's burn the roof. And then we'll do it again. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Do it. And do it. And do it. Let's do it. And do it. And do it. And do it. Do it. Do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. I got a feeling. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Feeling. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Tonight's the night. Hey, let's live it up. I got my money. Let's spin it up. Let's spin it up. Go out and smash it. Like oh my God. Jump out that sofa. Let's kick it. Oh, fill up my cup. Mama pop. Look at her dancing. Just take it. Oh, let's paint the town. We'll shut it down. Let's burn the roof. And then we'll do it again. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Do it. And do it. And do it. Let's do it. Do it. And do it. And do it. Do it. Do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Do it. Do it. Here we go. Here we go. We got a pop. Easy go. Easy go. Now we on top. Kill the shot. Body rock. Rock it don't stop. Body rock. Up and down. Around the clock. Výborně, maturanti, máte zašlapáno, takže maturity máte v kapse. Ještě jednou zakřičte si. Výborně. Tak a máme to za sebou a máme před sebou poslední půl hodinku, kdy tady bude hrát kapela Party Leaders a pak už bude nastupovat půlnoční překvapení a DJská show od 12:30, takže máte poslední možnost, milí rodiče, maturanti. Půlnoční překvapení gympláků a bezpečáků. Hej, snad! Dneska po půlnoci to bude. Hej, po půlnoci 60 kg perníku, skutek, kultura po půlnoci.
Máš to? Máš prachy. Nechobej ty kokoto! Dobre, doneše. Sedí to. Máš držku jak pes? Co to bereš? Vincenzo! Nekoho! Tady! Dobrý. Vincenzo! Takže obchod! Co jsi to si borfal na strážku? Sklidněte to, Božně, kurva! To si asi nechci smělat, tak vyřešit! A já! Nechci něco! Na co? Na co? Na co? Nekylo! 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 Já jsem dostala.
motor má vždy správný chod. Asfalt mi šumí podpory, kličkujeme si. Žil a mám jen zbytek sil a času míň, než se mi zdálo před půl hodinou. Příteli, chvátej SOS, ať se mi zítra čím jsem dnes. Z pamětí rány mé, co nejdřív. Příteli, chvátej, píšu vzkaz, dej mi, co ztrácím, dej mi čas. Vrať mi míru mou, lásku mou a Budou zítra. Zítra je pozdě. A co? Každý den, určitě, jedině. Jedině pravdem zapí posávají. Přece rozběží, dítěti, Kutenku pravdem zapí posávají. Výrobky mléčný, to je máme, jsou chlapodárné a věčné. Výrobky mléčné, to je máme, jsou chlapodárné
jdeme na to. Výborně, BBčka a jejich část 2 půlnočního překvapení. Česí a kůž. Ano. Večíš. Ano. Jsem další. Picasso, Zandavý. Že jsem vojník. Na seštýnu s černými. Vraj sa plešta.
je konec. Tak, výborně.